Tak, pekný deň všetkým, ktorí to pozeráte alebo počúvate, lebo však nemusíte to len pozerať, môžete to mať niekde aj v pozadí. Dnes, alebo v tejto našej hodine, ktorá nás čaká, sa budeme rozprávať s Honzom Šimekom. A nebýva zvykom, že tu máme človeka, ktorý sa venuje... alebo teda pôsobí v oblasti vzdelávania, tak o to viac si to chcem aj ja užiť. Dúfam, že to bude hodnotné a zmysluplné aj pre vás, ktorí to počúvate. A nielen to, Honza sa venuje takej tej prístupu, ktorý my v Coaching Plus, alebo aj ja osobne máme veľmi radi, volá sa to transakčná analýza. Dajú sa dohľadať možno aj iné videá o transakčnej analýze. A je PTSTA pre oblasť vzdelávania. Tak to je už skoro generál major, už je len vyššia šarža od... Ale povedzte niečo o sebe, možno že aj o tom, že aké sú tie vaše profesionálne identity, Honza, a možno sa tomu ešte potom tak vrátim nejak inak, inou otázkou. Ďakujem. Ja som PTSTA v transakční analýze pro oblast vzdelávání a původně jsem učitel matiky, fyziky a informatiky a učil jsem na různých základních a středních škol. A poté, co jsem vystudoval vysokou školu, tak jsem zjistil, že k profesi učitele mi chybí jedna zásadní věc. A to je, že mi chybí to, že nerozumím moc dětem. Že na to mě vysoká škola nepřipravena. A bylo mi to jako líto. Měl jsem spoustu přednášek o psychologii a pedagogice a tak, ale vlastně jsem zjistil, že byly úplně k ničemu. A tak jsem vlastně začal přemýšlet, co s tím. A můj tatínek je mimo jiné psychoanalytik. A tak jsme seděli u oběda a povídá, no, tak jako já ti zařídím nějaký kurzy kolem, no, tak se podívej, co je kolem jako psychoterapeutického. Takže mi zařídil nějaký úvodní kurzy, já nevím, gestaltu a psychoanalytický psychoterapie a rodinných konstelací a nějakých jako rodinný terapie. A všechno to bylo takové, že to bylo fajn, ty lektory byly skvělí, ale vlastně to nedávalo odpovědi na to, jak mám rozumět děta. A pak Blanka Čepická tady pořádala kurz, kam chtěl můj nynější supervizor a zkouš asi i kamarád Giles Barrow. A tam jsem byl, zjistil jsem, že mi to dává odpovědi na všechno, co potřebuji. A tak jsem se prostě do transakční analýzy zamiloval a zjistil jsem, že to je vlastně asi jediný psychoterapeutický směr, který má větev přímo upravenou pro využití ve vzdělávání. Že není potřeba to jako abstrahovat nebo předělávat nebo něco. No a tak jsem to začal studovat. No například v Čechách jsem studoval obecně transakční analýzu, no a pak jsem začal jezdit do Anglie, do Maďarska, jezdil jsem do Holandska a studoval jsem transakční analýzu, až jsem nakonec dospěl k certifikaci a vlastně dneska jsem tady. To PTSTA, aby ľudia, ktorí nevedia, to je Provisional Teaching and Supervising Transakční analytik, hej, že vyučujúci a supervidujúci. Dočasně. To znamená, že dočasne, alebo že... Dočasně je to tak, že když člověk udělá mezinárodní certifikaci v transakční analýze, takže se může nazývat transakční analytik, tak potom může nějakou dobu působit jako transakční analytik a může vlastně jít na nějaký kurz a ještě splnit nějaké další podmínky. A když splní ty podmínky, tak se může dočasně stát tím supervizorem a trenérem. A to má podmínku, že do 7 let musí obhájit potom u mezinárodní zkoušky vlastně ten svůj status. Takže do 7 let musí splnit nějaké další podmínky a potom vlastně jde znova ke zkoušce o tom, jakým způsobem superviduje a jakým způsobem učí transakční analýzu a učí, potom, když to obhájí, tak to by teda jako trvalé. No, mňa zaujala ešte jedna vec, keď ste hovorili ten úvod, že
že ste nerozumeli deťom a že transakčná analýza vám pomohla porozumieť deťom. Čo vám to teda umožnila, keď hovoríte porozumieť deťom? Mě umožnila vlastně těm věcem. První věc byla, že mě umožnila se vyznat v komunikaci s dětma a s kolegama. A dala mi rychlý nástroj, který mě umožnili řešit jako obtížné situace ve třídě komunikačně s dětma. Takže například mi dala rychlý nástroj na to, jak řešit nespokojenost dítěte se známkou po písemce, což jsou takové jako typické psychologické hry, které ty děti hrajou. Zároveň mi taky třeba dala komunikační nástroje, jak vysvětlit rodičům, že to jejich dítě na tu matiku třeba není úplně jako dokonalý a že od něj nemají chtít tu jedničku a že prostě trojka je super a když to dítě bude úspěšný a spokojený s trojkou, tak té matice bude mít daleko lepší vztah, než když by mělo jako bylo nucený do jedničky a že to nám stačí. A to se mi jako díky tomu začalo dařit jako vysvětlovat rodičům a mluvit s rodičema a s dětma. Tak to byla jedna věc, která jako vlastně mě transakční analýza hodně pomohla. Druhá věc, která mě hodně pomohla, tak je, že já jsem poměrně záhy začal pracovat i ve školně poradenském pracovišti jako metodik prevence. A protože mě nebyly jako lhostejné osudy dětí, které to mají nějakým způsobem složitý v té škole a nebo doma. A vlastně ta transakční analýza mi umožnila začít pracovat s těma dětma i jako na podpoře jejich zdravého růstu. Já jsem si třeba klad jako otázku, jakým způsobem mám jako nějakýmu dítěti, který má zjevně něco nedosycený z rodiny, tak jestli mám za A vůbec právo to jako dosycovat jako učitel, když s tím dítětem trávím nějaký čas, nebo ne, a taky jestli to vůbec můžu nějak jako udělat. A třeba jako teorie afirmací a vývojového cyklu Pam Levinový mi na to dala jako jednoznačnou odpověď, že vlastně můžu, aniž bych k tomu potřeboval nějaké povolení, protože to není žádná jako super psychoterapeutická jako věc. Říct dítěti, že prostě ho mám rád, nebo říct dítěti, že prostě jako je v pořádku, že je smutný, když má špatnou známku jako z toho, z písemky. Jako je vlastně jako něco jako snadného a ty děti to opravdu jako hodně podporuje. Takže to je jako druhá věc, která mi hrozně moc pomohla. A třetí věc, která mi hrozně moc pomohla, je, že jsem, že mě jako usadila i v nějaký pedagogický teorii. Že mě transakční analýza pomohla jako rozmýšlet i způsoby, jak předat některé těžké věci dětem, jakým způsobem s nima pracovat, aby jim to doteklo. A to byla jako třetí věc. Takže že jsem si vůbec jako uvědomil, že existují nějaký rozdílný styly učení, které jsou nějak jako pojmenovaný, které mají nějaký pro a proti. Testoval jsem v tom jako být takový jako intuitivní pankáč, když to řeknu hloupě, ale najednou jsem spoustu věcí začal dělat vědomě. A tak to je věc, která mi hrozně vlastně pomohla. Transakční analýza mi v tom pomohla hodně. Čiže aj v tom porozumení deťom, v tom zmysle, že čo asi a ako prežívajú, aj v tej komunikácii s deťmi, čiže ako vlastne sa s deťmi rozprávať tak, aby si ľudia porozumeli, a aj v tej pedagogike. Fascinujúce, fascinujúce. Ja budem trochu taký naivne zvedavý, lebo ja napríklad trochu využívam tú transakčnú analýzu, mne sa ten model Pamely Levinovej veľmi páči, ale teda budem to aj za tých, ktorí ho, alebo iné koncepty transakčnej analýzy nepoznajú. A tak sa chcem spýtať, že ľudia, ktorí sa bežne učili psychológiu a možno, že mali tú možnosť učiť sa aj tie smery z 20. storočia, tak si povedia, že no, že transakčná analýza to sú ten snehuliak a že tie transakcie, a teraz hovoríte, že všeličo možné tá transakčná analýza je a že sa dá využívať v pedagogike a že ste dokonca nikdy inde nenašiel prístup, ktorý by bol vyslovene ako keby z psychológie aplikovaný do pedagogiky. Takto. Rozmýšľam, že v čom je to ako keby
iné tá transakčná analýza v pedagogike oproti prístupu psychoterapeutickému, kde to pôvodne vzniklo. Lebo čím je to odlišné? Okrem asi tých pedagogických modelov, ktoré ste spomenuli. Jo, já myslím, že to je odlišný tím, že ta psychoterapeutická transakční analýza je hodně jako postavená na léčbě. Na tom, že je člověka potřeba jako léčit a Erik Berne o tom přemýšlel, jako zakladatel transakční analýzy o tom přemýšlel, takže on byl původně psychoanalytik a pracoval vlastně v blázincích, v zavřených institutech, které v 50. a 60. letech nebyly moc jako v Americe a v Kanadě moc jako v té větiví. No, prelom vlastně, na kočky jiným hnězdom. Přesně. A on vlastně o tom přemýšlel tak, že psychoanalýza je super, ale vlastně trvá 3-4 roky, než mu kompenzuje toho pacienta a po tu dobu on musí být zavřený v tom ústavu. A že vlastně potřebuje něco, co mu jako bude kompenzovat toho pacienta na té běžné úrovni dřív. A nějaké hluboké věci se dají vyřešit potom. A tak teda vynalez transakční analýzu, která je hodně jednoduchá, on říká, má být jednoduchá, má pojmenovávat věci a má vlastně upravovat chování a skrze to chování se vracet zpátky k vnitřku toho člověka a ovlivňovat ten vnitřek toho člověka. A tím jako hodně přemýšlí o těch věcech, jako jak vlastně vyléčit toho člověka, jak jako pomoct. On se hodně baví u toho sněhuláka, u těch egostavů se baví o různých kontaminacích a tak dále. A to je ta psychoterapeutická část. A ta edukační začala vznikat v 80. letech, kdy se k té psychoterapeutické části začaly dostávat lidi, kteří nejprve působili ve vzdělávání velkých firm, jako Fanita English, která dělala tuším v British Airways a jako opravdu ve velkých věcech, Susanna Temple, Petruška Clarkson a tak dál. A ty začali si říkat, no to je fajn, díky tomu, že to dává jazyk, tak bychom přece mohli to začít používat jako ve vzdělávání, protože pojmenováváme věci, které vlastně všichni znají, jenom pro ně nemají názvy, pro ně nemají názvy, nemají pojmenování vlastně. Ať se ty lidi domluví a ono už to nějak dopadne. No a vlastně o tom začali přemýšlet. A ta edukační transakční analýza, díky tomu, že to začala používat, tak se začalo ukazovat, no jo, to by mohlo být vlastně dobrý na podporu jako zdravýho růstu lidí. Jako jak děti, mladí, dospělí nebo i dospělí jako podporovat v tom, že něco dělají dobře. A to právě začala rozvíjet Pam Levinová a Jean Leslie Clark ohledně afirmací a tak dále. Takže dneska ta edukační transakční analýza je hodně zaměřená nikoliv na léčbu, jako treatment, ale vlastně na podporu. Takže i ty koncepty, které se používají, jsou vlastně jiný dneska, které se používají v té psychoterapeutické části, tam se hodně používají egostavy, hodně se tam používají nějaký typy podrobnějších modelů egostavů a různý typy kontaminací. A zatímco my jako ve vzdělávání, ne, že bychom neznali sněhuláky, používáme jako hezký schéma na to rozebrat nějakou komunikaci a zároveň ale máme další modely a jsou tam na to nabalený další modely, které z toho vycházejí, mají tu stejnou filozofii, pracují s těma stejnýma věcma, odrazili se od těch původních modelů, který vlastně nám pomáhají v tom podporovat děti v tom, že vlastně zdravě rostou. Že rostou jako ve zdravýho dospělého člověka. No. Čiže tie koncepty, alebo ako to, asi koncepty, by som ten ostal pri tom slove transakčné analýzy, sú trošku iné, alebo sa aj tie pôvodné používajú skôr na podporu rozvoja. Primárne. Tomu, je to tak. Je to presne tak. A teda v akých rolách vy pracujete teraz, keď, lebo viem si predstaviť, že vzdelávate transakčných analytikov budúcich, keďže tá certifikácia je o tom, že vlastne sa ľudia vzdelávajú v tej transakčnej analýze, ale asi nevzdelávate len transakčných, či? Nevzdelávam jenom transakční analytiky, vzdelávam transakční analytiky, ale vlastne teď v tuhle chvíli moje ako hlavní groje, že dělám supervizora pro školy, učitelů.
Dělám supervizora jak učitelských týmů, tak vedení škol, případně školních poradenských pracovišť. A vlastně tam, kde o to mají zájem, tak se snažím, aby ty učitelé se měli vlastně dobře v tom smyslu, že jim jako někdo vytvoří bezpečný pole pro to, aby mohli vyřešit svoje obtíže s dětma nebo v kolektivu nebo něco. Takže to je jedna z těch částí a druhá z částí, že v tuhle chvíli vlastně cvičím nebo učím budoucí nebo nový učitele nebo další učitele, rozvíjím je vlastně v pedagogických dovednostech. Většinou k tomu používám tu transakční analýzu jako takovou, ale nedá se hovořit jako o výcviku, protože třeba přijdu do školy, kde řeším nějaký potíže s tím, že se o cyklickým rozbíjejí třídy náladou a něčím, takže se bavíme o skupinové dynamice a o nějakém skupinovém imágu a já vycvičím tu školu v tom, že vlastně umí používat principy skupinové dynamiky a skupinového imága a ty učitelé vlastně s tím dál potom pracují v škole sami. Takže dělám učitele, učitelů nebo trenéra. Jasné, jasné, alebo teda supervíziu ich nejakých skúseností v tých rolách učiteľských, pedagogických, riaditeľských. Rozumiem. A ak som dobre porozumel tomu, ako ste to opísali, tak tú transakčnú analýzu využívate jednak preto, aby ste vedeli učiť alebo supervidovať, hej? Tak som to pochopil. A ešte som, ale to asi len v náznaku počul, že im trochu z tej transakčnej analýzy odovzdávate, aby ich oni vedeli. Ako na to reagujú? Či už keď to učíte ako ten pedagog, ktorý ich sprevádza, alebo aj v tej supervízii, ako reagujú ľudia na prácu cez transakčno-analytické modely? Mám většinou dvě zkušenosti. Jedna je, že vůbec nepostřehnou, že je někdo něco naučil. Je to tak automatický pojmenování té věci, že si to jako vemou a vůbec to nepostřehnou. A druhá věc je, že často ty učitelé jako říkají, Ježišmarja, proč mi tohle nikdo neřekl dřív? Čiže tak, ako vám to pomohlo, tak im to pomáha rozumieť, čo ja viem, tomu, čo sa im deje v tej triede alebo v tej škole, keď ju riadia, dajme tomu, hej? Je to přesně tak. Je to přesně tak. Ta transakční analýza je výjimečná tím, že dává jako jednoduchý názvy věcem, které se normálně dějou. Ty lidi jako mají tu zkušenost s nimi, jenom proto nemají pojmenování. To je jako obrovská síla vlastně ty transakční analýzy. Takže proto to možno, jo, tak vím to, že se to děje, to není je novinka, že se to děje, to se děje. A teď proto mám slova, můžu se s ostatníma o tom bavit, to je fajn. Takže ja tu poviem vám, že som rád, že to hovoríte, lebo ja mám takú predstavu, že ten Eric Berne to vymyslel v tej americkej angličtine v tých 50-tych, 60-tych rokoch a rockets doteraz neviem, ako prekladať napríklad, keď sa do toho... Alebo OK Corral, hej, že to je odkaz na western, alebo. A teraz rozmýšľam nad tým, že vy hovoríte presne, že oni na to dobre reagujú, tí pedagógovia, že buď to nepostrehnú, alebo že tie pojmy, že dramatický trojuholník, vy to vysvetlíte a je to také ako cez to vysvetlenie názorné. Tak, Je, hej? jo, je to tak, je to názorný, je to názorný a prostě každý z nich, každý den zažil nějaký dramatický trojúhelník. Jasné. Takže Jasné. jako Že ta zkušenost se vynorí v té ano, chvíli. přesně tak, ta zkušenost se prostě vynoří a oni to vědějí, že to je, jo, takže a někdo tomu dá nějaký název a vlastně je asi jedno, jaký název, já už jsem se naučil některé věci nepřekládat Okay. ani. Protože prostě raket jsou jedna z těch věcí, ta affirmation, afirmace, Ano, ano. svolení, ale ono je vnitřní i vnější. To je vnější svolení, který člověk dostává, zároveň vnitřní, který si dává. My proto v češtině nemáme jako jedno slovo vlastně. Tak používám takový počeštěno je afirmace, no. Jasné, je to tak, no, je to tak. Ale vlastně to tomu nevadí, protože prostě
to pojmenuje něco, co ty lidi vědějí, znači se shodnou, znají. Z tých množstva takých, lebo i mne sa zdá, a preto ma ináč potešilo, že tá transakčná analýza vám priniesla aj tie konkrétne nástroje, ako komunikovať, lebo mne sa zdá, alebo ja vnímam transakčnú analýzu, ale budem rád, keď aj poviete možno proti tomu, čo hovorím, ako sadu takých modelov, ktoré mne idú niekedy v hlave a viem ich cez ne názorne vysvetliť, čo počujem v tom príbehu, ktorý mám od klienta alebo od supervidovaného. A naozaj to vie pomôcť tomu klientovi alebo supervidovanému lepšie pochopiť tú situáciu, v ktorej sa nachádza. A prípadne v to, čo ste hovorili, tá pozitívna verzia, že tie niektoré modely majú tú pozitívnu rozvojovú verziu, aj ten dramatický trojuholník má trojuholník víťaza, a tak, tak im to pomôže vlastne ukázať veľmi názorne, že ako by sa to mohlo žiť, alebo čo môžu prípadne aj urobiť. No a ja tak rozmýšľam, že ktoré z tých modelov používate najčastejšie, z takých tých najznámejších, a možno, že ktoré sú také špecifické pre ten kontext vzdelávateľa alebo vzdelávania, alebo edukačný. Čiže dve otázky, ale v zásadě si vyberte. Jo. Já odpovím vlastně na obě, protože mi to přijde nějak důležitý. Já jeden z nejčastějších modelů, který vůbec používám a používám ho při supervizích hodně, je právě vývojový cyklus Pam Levinový a systém afirmací von Jean Esli Clark, kde vlastně pro mě ta sada těch afirmací a toho, že se můžu ptát, kde asi ten můj klient, ten učitel zrovna v ten daný moment, co řeší a kde se asi zasek, nebo případně v jaký vývojové fázi je zaseknutý dítě, je vlastně něco, co mi jako hodně pomáhá. Takže já hodně pracuji vlastně s nějakýma typama povolení v supervizi, který si ideálně ten klient jako dá sám, přinese si, vybere si je a vlastně řekne si, jo, tohle je to povolení, který si vlastně sám potřebuji dát pro to, abych tu situaci dokázal zvládnout. Jako učitel například. Jako učitel. Super. No. Čiže nielen, aby porozumel to zaseknutí toho dieťaťa vývinové, ale aj aby ten učitel byl slobodnější potom v tom experimentu, dajme tomu, a je to o tom druhém štádiu. Hej? Slobodnější v tom vlastně, co dělá. Zároveň je jako zajímavý koukat pro mě na to, jakým způsobem se jako projevují ty jednotlivé vývojové cykly u učitelů z hlediska jako praxe jejich toho, jakým způsobem, jak dlouho žijou. Pomáhá mi to v tom, že začínajícím učitelům vlastně usazuju v tom, že je v pořádku jako ujištění, že něco nezvládají, že začínající učitel prvního půl roku jenom přežívá v té škole. To je v pořádku, je v pití, má tak být. Prostě jako jeho úkolem je tam přežít a je to v pořádku. Pak začne něco dělat ten učitel, vlastně neví moc co, ale jako je plný aktivity a vlastně zase je v pořádku, že tomu nerozumíš, pak začne přemýšlet. No a pak přichází ta krizová fáze, kdy občas se ten učitel, kdy jde jako rozhraní fáze myšlení a identity, to je zhruba po 3 letech a tam na ty učitele to docela sedí a tam teda přemýšlejí o tom, jestli náhodou se nevykašlo na učitelský povolání. Občas se to stává, fakt. A je to také zřejmé, keď o tom hovoríte, že to je to období, keď ľudia aj vedia odísť z tej profesie. Ano. Takže tohle je zase věc, která mě jako pomáhá s těma učitelema a vlastně pracovat, to je v pořádku. To je jako položit si otázku, jestli chci být učiteli jako irrelevantní. To je v pořádku. Prostě je třeba si ji položit a je třeba si na ní odpovědět. A i když si jako odpovíte, že nechcete být učitel, tak to neznamená, že musíte dávat výpověď. Prostě tam můžete jako ve školství nějakou dobu ještě působit. K tomu můžete být, hej, například. Přesně tak. Takže to je jako je, tohle je věc, která mi hodně pomáhá a o kterou já se jako hodně opírám. Která vlastně nepatří úplně do těch psychoterapeutických modelů a je víc mi adoptovali v té edukační části. Jinak z těch klasických modelů hodně často používám dramatický, váma zmiňovaný dramatický a
výherní nebo trojúhelník výherce, který je hrozně fajn na práci právě s dětma, když řešíme třeba nějaký typy začínající šikany nebo se řeší nějaký vztahy komplikovaný ve třídě nebo s učitelem, tak vlastně to, že se to těm dětem ukáže, v jaký jsou roli a oni si to mezi sebou dokážou pojmenovávat. To je úplně super prostě. Takže když to dítě jako pak druhý je schopný říct, hele, já tohle nechci hrát, ty mě teď trestáš, a to druhý, tak je to za mě jako hrozně fajn. Je velmi mocný nástroj vlastně pro učitele, aby se naučili, jak komunikovat s komplikovanýma rodičema. Rodiče jako často s těma učitelé rozjíždí nějaký typy psychologických her a ten dramatický trojúhelník, respektive ten výherný trojúhelník je na to jak dělaný vlastně hezky, jako jak s tím jako pracovat. A vlastně a poslední takový můj jako hodně intenzivně využívaný model, který je čistě edukační, tak ten je potom, to jsou modely, které dali dohromady Trudy Newton a Rosemary Knepper a pak k tomu něco přidávala Julie Hay a to je právě vůbec jako, jak lidi učí, jakým způsobem jako vyučujou a jaký jsou možnosti, jak můžou vyučovat. Jmenuje se to Teaching Styles. A s tím jsou spojený i nějaký jako malování nějakých obrazů té třídy a tak. Takže to je potom pro mě velký jako pomocník vlastně, když jdu na hospitaci k nějakému učiteli nebo se jdu podívat do třídy do nějakému učiteli nebo řešíme s poradenským pracovištěm nějakou komplikovanou třídu, tak jim to načrtnu a oni na to koukají a říkají, aha, no tak to jsou ty modely. Vysloveně pro pedagogů teaching tasks jako úlohy. Styles. Styly, Yeah, prostě. stands, styly, Styly. Styly učení. OK, to dává zmysel, hej, že to může být důležité, aby ten učitel věděl, čo umožňuje tým, čo učí, alebo ako učí, a kde možno, že může neumožňovat tým, ako učí něco. Je to přesně tak. Zaujímavé. Tak rozmýšlám ještě nad takými dvoma vecami. Keď ste hovorili o tých učiteľoch a rodičoch, to je častá téma, keď sa náhodou rozprávam s učiteľmi a ako to vlastne zvládať s tými rodičmi, lebo majú veľa nespokojností. Myslím, že obe strany často majú veľa nespokojností. Málo afirmácií a veľa nespokojností. Ale tam mi napadá aj takéto kontraktovanie, že častokrát tí ľudia majú fakt rôzne očakávania od seba a nie sú vyjasnené v tom jasnom kontrakte o zodpovednosti, alebo aj tá psychologická rovina tých kontraktov medzi rôznymi tými záujmovými skupinami, vrátane detí, teda ma tak to napadá. A imago ste spomenuli, ako keby, rozmýšľam, že ako sa vlastne používa, ak teda učíte to skupinové imago, ako to používajú sa pri vzdelávaní pedagogov, aby si oni uvedomili, ako sú tie deti začlenené, aký vnútorný obraz tej triedy majú. Jo, je to tak. Já jsem dokonce viděl, nebo používám jednu takovou techniku, kdy nejenom, že malují si obrázek třídy, jenom pro ty lidi, kteří to asi neznají, tak v zásadě jde o to vzít papír, vzít si nějaký objekty nebo namalovat si to, jak v hlavě vidím vztahy vlastně nebo psychické vzdálenosti mezi lidma, kteří jsou ve třídě nebo ve skupině. A já vlastně používám nejenom to malování, ale vlastně objekty, které jsou jako pohybující se. Takže ty učitelé si vezmou nějaké objekty, které představují ty jednotlivé děti, ty si na papír vymodelujou, jak asi ta třída jako podle citu vypadá. A jednak to dá teda ten obrázek toho, jaký jsou vztahy mezi těma dětma, asi zhruba, jak oni je vnímají a jak oni jsou tam do toho začleněný nebo ne. Zajímavé je to nechávat potom popisovat jejich kolegy, kteří nevědí, která třída to je. Takže jako, co tam jako vidějí vlastně, tam dochází ke spoustě aha momentů. Ale vlastně to může sloužit i jako k intervencím. Protože je strašně zajímavý, co se děje s těma lidma v momentě, kdy začnou těma objektama hejbat těch studentů a přemýšlet o tom, co je potřeba udělat, aby se to dostalo do téhle situace. A vlastně díky tomu si ty učitelé jsou schopni taky uvědomovat, že jako
jsou schopni dělat ty intervence, že nepokřivují děti zvenčí, že to, že se jako ty děti tady jako silně hádají a dělají nějakou jako nějaký věc, takže potřebují s nima udělat něco a oni při tom pohybování jako vymyslejí vlastně co. A do toho ale jsou schopni přisáhnout, že nevědí, že nezbytně nutně potřebují někoho zvenčí, kdo jim to celý udělá a tak. Ale vlastně to imágo to hezky takhle jako zvědomí. A oni prichádzajú na to, že čo by to mohlo byť, aby sa to imago prípadne menilo ich. A ten ich vnútorný obraz, hej? Zaujímavé. A zároveň im to ešte predtým nechávate ako keby od tých iných učiteľov v tých hypotézach, hej? Že ako to tí druhí ľudia vidia ten ich vnútorný svet znázornený v tom imago. Zaujímavé. OK, vďaka, vďaka. A sú ešte niektoré možno veci, lebo ja si tak uvedomujem, že tá transakčná analýza okrem psychoterapie v poradenstve a v práci s organizáciami a pre všetky tie štyri oblasti ako keby existuje vlastná sada kompetencií, aj vlastné skúšky nakoniec, že sa ten človek rozhoduje, že kým chce byť, že nie je jeden transakčný analytik, ale kým chce byť v tej oblasti, v jednej, druhej, tretej alebo štvrtej. A tá sada kompetencií sa v niečom odlišuje. Je ešte niečo, čo sme nespomenuli, lebo o mnohom sme rozprávali, že v čom sa odlišuje tie kompetencie, ktoré musí preukázať transakčný analytik, ktorý ide na skúšku v education field, oproti tým iným? Je hodně to, co je jako specifický vlastně pro tu edukační pole, tak je, že musí jednoznačně prokázat, jakým způsobem rozumí skupinovým procesům a jak pracuje se skupinou. Takže vlastně u těch kompetencí k té zkoušce člověk přinese tři ukázky své práce. Minimálně jedna musí být se solo klientem a minimálně jedna musí být skupinová. A vlastně ta skupinová nahrávka u té zkoušky nebo u prokazování těch kompetencí u té edukační bývá ta klíčová vlastně. Že se daleko víc vlastně pracuje s tím, jakým způsobem rozumí ten člověk vlastně vývoji té skupiny, práce se skupinou, jak pracuje se skupinou a jestli vlastně zvládá pracovat se skupinou. A není tam takovej důraz na tu individuální část, což je zase rozdíl třeba u té psychoterapeutické, kde tam je velký část na tu osobní práci s tím klientem a velmi se ty zkoušky jako pitvá. A zatímco ta skupinová, ta jako zas tak tolik jako nikomu se nezajímá. Je to zaujímavé, lebo ja som chápal historicky tú transakčnú analýzu ako skupinový analytický model, že to vlastne vzniklo preberácie v skupinách alebo v skupinách. Že sa to v tej psychoterapii tak trochu teraz opomína, že možno to vie, ja tam až tak ďaleko ešte nie som na tej ceste. Není to tak, že by si to opomíjelo, ale spíš ten tlak jako i společenský individuální sezení. I já vlastně jako supervizor ve školách mám víc tlak na to, abych dával jako osobní supervize než skupinový. Přičemž díky tomu, že jsem učitel, tak je jako pro mě lepší vlastně mít ty skupinové supervize. Jasně. Cítím daleko vlastně silnější než jako v těch osobních supervizích. Protože to jsem dělal celý život, pracoval se skupinami. Ne? A zároveň si viem predstaviť, že aj v tej supervízii môže byť tá skupinová forma podnetná pre tých členov skupiny. Máte nejaký sen, keď teraz sa rozprávame o pedagogike, transakčnej analýze, o vašej práce? Že keď tak to premiesiete na tú budúcnosť, tak čo si v tom celom želáte pre seba alebo pre ľudí, s ktorými pracujete? Já bych strašně moc chtěl, aby se jako zvedla úroveň učitelů v Čechách. Aby jako a už to jako začíná být, že už jako přestává být normální ponižovat děti ve školách. Přestává být
normální se po dětech vozit nebo být jako tvrdě vyžadující a jde to i jinak. Že já bych si přál, aby děti víc byly vedeny k odpovědnosti a samostatnosti ve školách. Já bych chtěl, aby ve školách do školy chodili děti rádi, aby se učili s radostí, aby tam jako byli jako v pohodě a bylo to pro ně nějaký podnětný prostředí, kde vlastně chtějí být. Tak to je nějaký můj sen, že to se jako stane. To je asi nějaký takový větší sen, který mám. Jako takový asi obtížně dosažitelný za mýho života, ale budu se o něj snažit. No. Jasné, jasné, jasné. A jste komunita, alebo máte spojencov, alebo inštitút, alebo ako na to idete vy, okrem tých formálnych možno pozícií, v ktorých ste, že je viac ľudí, ktorí napríklad prostredníctvom tej transakčnej analýzy pracujú v tej oblasti vzdelávania? V Čechách je víc, ale není jich jako moc. Já jsem byl první takový průkopník vlastně v Čechách, proto jsem musel pak jezdit do té Anglie, takže jo, ale vlastně za tím mým snem to není jenom transakční analýza, to je jako spousta dalších jako skvělých lidí, kteří jsou skvělí učitelé, kteří vlastně mají podobnou touhu, ať už jsou to nějaký lidičky z Západočeské univerzity, z pedagogické fakulty, já nevím, jako je Michal Lubec, který to tam jako tlačí, nebo nějaký moji kolegové bývalí, kteří různě působí, ať už zástupci nebo ředitelé, kteří to vidí podobně, někteří mají zkušenosti s transakční analýzou víc, někteří méně, někteří ne, ale naštěstí jako je tu víc lidí. Jasne, jasne. Dobre, o čom sme sa nerozprávali a možno, že by to ľudí, ktorí majú záujem o to pole vzdelávania alebo možnosti vzdelávania a aplikáciu transakčnej analýzy, že by to mohlo zaujímalo, ale nepadlo to ešte a možno malo by. Já nevím, já teď mám jeden takový úspěch, který by možná mohl jako zajímat. Nám se podařilo právě se dvěma mýma kolegama, se nám podařilo dát dohromady, jsme se potkali v projektu, který se jmenoval Učitel naživo, nebo jmenuje Učitel naživo a působili jsme jako vzdělávatele budoucích učitelů. A hodně jsme se tam opírali o části transakční analýzy. A co se podařilo, tak nám se podařilo tam pojmenovat nějaké věci ohledně toho, jak lidi nabývají dovednosti a zkušenosti, ale z pohledu vlastně učitelů, nikoliv jako z pohledu vnitřního seberozvoje. A na to se nám podařilo i jako napasovat nějaký typy intervencí, který učitel nebo ten vedoucí, který učí toho člověka vlastně nějaký dovednosti, dělali konkrétně, jak mají lidi učit, tak se nám podařilo vlastně vystavit i nějaký systém intervencí, které jsou jako funkční, dopřední a těch, které vlastně nefungují. A celý tenhle ten model já nevím, před 2 lety se mi podařilo představit na jedné konferenci edukační a tam to bylo docela hodně úspěšný. No a teď vlastně se děje to, že finišujeme článek do transakčně analytického žurnálu, kam jsme dostali pozvání. A vlastně jsme z toho takový překvapení, protože to vypadá, že to skutečně klapne, už jsme jako na konci jako recenzního řízení a už se to opravdu jenom doťukává, takže příště by měl být článek, který ho nazýváme Affinity Continuum, ale je to jako do češtiny bych to jako přeložil jako podobnostní kontinuum nebo o podobnostech toho, jak se lidi jako nějaký věci učí. A jsme z toho jako takový překvapený, ale vlastně to je věc, která asi bude zajímavá k přečtení. No znie to tak, že vlastne tou vlastnou prácou, tvorivosťou, tou kreativitou ste vytvorili koncept, alebo vytvárate koncept, ktorý druhých ľudí zaujíma a obohacuje ich. Je to tak a vlastně i při té rešerši jsme zjistili, že jsem se na to nikdo jako nekoukal.
V zásadě všechny ty rozvojové modely, ať je to, já nevím, Howell Whitmore nebo jiný ty, jsou jako hodně o tom, jak to ten člověk má v sobě a tak. A vlastně nedávají ale ten návod, co s tím teda, když jako vedu toho člověka, jak to mám, co potřebuji dělat s tím člověkem. Když my jsme měli v tom výcviku lidi, učitelském výcviku jsme měli jako lidi různě zkušený a měli jsme jich hodně, tak jsme jako potřebovali to řešit naraz. A tak nám to z toho jako vykrystalizovalo. Jako vlastně, co teda, když ten člověk je v nějaké, že vůbec neví, něco neumí a začne to napodobovat nedokonale, tak co teda potřebuje dostat? No, ten potřebuje dostat zpětnou vazbu, že to nedělá dobře. Ale pak už jsou lidi, kteří něco napodobujou, nevědí co, nevědí jako proč, ale vlastně to napodobujou dobře. Ale tomu, když budu říkat, napodobuješ to špatně, tak to vlastně není jako princip, kterým ho dostanu dál. On jako on zůstává Potřebuji na porozumět. porozumět. To znamená, co já potřebuji s ním dělat vlastně? No já s ním potřebuju mu dávat ne zpětnou vazbu, ale vlastně popisovat mu situace, kdy mu ten to chování, který má perfektně naučený, ale vlastně selhává. A reflektovat s ním ty situace, kdy on selhává, selhává to naučený chování. Hledat nový způsoby, jak to řešit. Tím pádem ho vedu k principu toho, proč to jako dělá. A v nějaký moment dělá aha a posune se jako do toho, že rozumí podstatě té věci. A že vlastně začne rozumět tomu a nepotřebuje napodobovat někoho, ale vlastně rozumí tomu, proč to dělá. Rozumí, proč ty věci jako mají být tak a vlastně ani o tom nemusí moc přemýšlet. A my jsme pak ještě přemýšleli vlastně dál, a říkali jsme si, no jo, ale to není celý. Pak jsou ještě lidi, kteří nemůže rozumět té podstatě, ale vlastně dokážou tvořit ty věci ještě. To je nějaký krok dál. A tam nám došlo, že ty lidi potřebují jako hodně sebezkušenosti. Že vlastně oni dojdou k tomu, jak ty věci tvořit pro ostatní lidi na základě té sebezkušenosti sami se sebou. Co oni v té situaci vlastně jako zažívají, dělají a jak se umějí. A no, tak vzniknul tenhle model, no, tak Hej, zdá sa, že veľmi zaujal, teda. Hej, fascinujúce. Rád sa k tomu potom niekedy vrátim, alebo si to určite rád prečítam aj hádam nejakých našich kolegovia. A bude to teda okrem tej anglickej verzii v tej žurnáli, bude to aj original v češtine niekde? to teď řešíme, to v tuhle chvíli řešíme, tam jsou nějaké potíže s právama, Jasné. takže to řešíme, ale jestli to klapne, tak minimálně reprint by měl jako být možný být v češtině, takže tak. A keď nie, tak existuje umelá inteligencia. Tá preloží rýchlo. Jo, je dneska ty translatory a jiné věci, to tam funguje. Hej. Kdyby Fascinujúce. to někoho jako zaujalo víc, tak jako Česká asociace transakční analýzy bude v Čechách dělat v červnu kolem toho i seminář, budeme dělat kolem toho seminář, takže jako je možný přijít i na seminář v češtině. To rád, lebo tento rozhovor ma podnetil v tom, že ja teda, alebo aj moji kolegovia pracujeme v tých iných odvetviach, ale pracujeme v iných odvetviach, ale my hodne vzdelávame. Som si tak uvedomil, keď ste o tom rozprávali a možno, že nepotrebujem častokrát supervíziu len k tomu, ako ľudí koučujem, alebo ako supervíziu k tomu, ako pracujem s psychoterapeutickým klientom, ale že vlastne aj ľudia, ktorí vzdelávajú, by mohli využívať supervíziu. Vy ste sám supervízor tých ľudí, ktorí vzdelávajú a nemusí to byť len v tom psychoterapeutickom, poradenskom alebo koučovacom rámci, ale práve z kontextu vzdelávania dostať podporu, reflexiu, možno, že všetky tie tri aspekty supervízie. Tak je to vlastne také pozvanie. Zdá sa, že supervíziu učitelia a nielen učitelia, alebo aj lektori dospelých by mohli dostávať a mohla by byť, počujem z vašej skúsenosti, že ju aj dostávajú, užitočná. Máte skúsenosť aj s tým, že supervidujete vzdelávateľov dospelých? Andragogov alebo trénerov? Mám a je to jako, je to hodně užitečný. Je to hodně užitečný.
Hej. Ja si napríklad viem predstaviť práve tú Pamelu Levin, ten jej model, ako veľmi užitočný pre štruktúru nejakého workshopu alebo čohokoľvek. Vy ste spomenuli, tak v češtine existuje učebnica pre toho, kto by sa viac... Ja neviem, či už není vypredaná, ale ten tactics, tá taktika transakční analýzy, Trudy Newton a Napier, rozmery, tak to je preložené. Je přeložená, vyprodaná už je, bohužel. Ale kdyby někdo měl o to zájem, tak asi mám elektronickou verzi toho a Okay, super. Hey. si jsme na první obě řekli rozhovoru a mi to poslali pak do mailu, že jako, že jako budou rádi, když to v češtině bude dál žít. Takže jako nestojí o žádný práva jako na to, tak Hey. Takže nech ľudia vedia o vás a aj o transakčnej analýze takto. Super. Vďaka za čas. Ak teda je to takto pre vás OK, tak na tomto mieste ja by som skončil. Je to v poriadku? Hej, tak ešte raz vám ďakujem. Pre mňa to je také vzrušujúce byť s niekým, kto sa venuje práve tomuto. No, mne sa práve zdá aj v tej psychoterapii, že mnohé tie smery, a teraz poviem slovo nás, vykradli preto, lebo na tých univerzitách proste predsa len ten výskum majú a schematerapia je vlastne len taká, že ja to tak vidím, že ako vedia veľmi ľudia tvorivo, ale vlastne myslím si, že to by asi aj Adleriani povedali o transakčných analytikoch, že vlastne scenár a všetky tie témy. Mimochodom ešte k téme scenár, ako v pedagogike sa vlastne pracuje nejakým spôsobom s tým konceptom scenára? Pracujem s ním, ale spíš je to okrajovější záležitost. OK. Je to spíš ve formě buď jako kulturního scénáře školy, co jako je obvyklý ve škole, anebo případně téma scénáře je velmi důležitý pro vzdělávání učitelů, protože vlastně se nám ukazuje, že u vzdělávání učitelů je strašně důležitý přepisování Ich zkušenosti. a zkušeností, které ty lidi mají ze školy. Takže tam bychom se bavili o nějakém přepisování scénáře nebo Jasné. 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 nějakých typů scénářů. Hej, hej. No dobre, tak obracajte sa aj ľudia na Slovensku, ktorí to teraz pozeráte, tak viem, že na Slovensku nejakí ľudia sa usilvie tak trochu vzdelávajú v tom, že budú možno raz CTA práve v oblasti edukácie, ale teda je to fakt mikro skupinka, ak by sa dalo povedať skupinka, ale u vás je aj viac ľudí a dá sa možno na vás obrátiť, keby vás niekto chcel osloviť. OK. Ano, moc rád jako budu spolupracovat na rozšiřování edukační transakční analýzy v Čechách a na Slovensku, takže určitě ano. Super, super. Ďakujem ešte raz za čas, ja to zastavím.